zavřít manželství, ptám se vás před světí a před Bohem. Je to to vaše rozhodnutí, svobodné a upřímné? Ano. Chcete si svítit vás, ústvám věrnost, ptám se vás před církví. Zapisujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Chcete založit rodinu, ptám se vás před světí a před Bohem. Přijmete děti od Pána a hodně a budete je vychovávat kvůli Božího zákona? Ano. Podpne toto své rozhodnutí podání ruky a slibe. Já, Michal, odevzdávám se tobě, Marie. Já, Michal, odevzdávám se tobě, Marie. A přijímám tě za manželku. A přijímám tě za manželku. Slibuji. Slibuji. Že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím. Ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. A že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Marie, odevzdávám se tobě, Michale. Já, Marie, odevzdávám se tobě, Michale. A přijímám tě za manžela. A přijímám tě za manžela. Slibuji. Slibuji. Že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Že ti zachovám lásku, úctu i věrnost. Že ti nikdy neopustím. Že ti nikdy neopustím. A že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. A že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Před Bohem, před církví, před tímto shromážděním potvrzuji, že jste řádně uzavřeli manželství, co Bůh spojila člověk, nerozlučuje. Marie, tento prsten je znamení věrnosti. Marie, tento prsten je znamení věrnosti. Michale, tento prsten je znamení věrnosti. Michale, tento prsten.